Jaromíra Erbena, ale protože v našem hoku jsou už spousta, je spousta jiných lidí, my jsme multikulturní, takže my prostě jsme to pojali jinak. Pojali jsme to multikulturně, takže to bude v různých cizích jazycích. Všichni si udělejte pro tenhle mimořádný kulturní zážitek pohodlí, že se to opakovat nebude. Poprosím dítě. Prům. Jsou ready. Paťa dítě, jo, to je ready. Takže můžeme. Můžeš zlobit na hlas. Pojď ty pohodnica, jedla. Vezmi si ho, kostníka jednoho. Počkej ty vole, natáči. Až tam teda. Čuli tak verzaš od Mikoš. Ale hlostu ústetice, dveře zlehka odmíká. Tak tě nevím, jestli to chci vidět. Kuteli mi stále snědoš. Až tak teda nevyslím. Malá hnědá, tvářivě, pod plaketkou osoba, obrvej se hnáty křivé, hlas vykřice podoba. Féveš, kudeš bavo škryplos. Hrýsi, páně, odpuš, hriešnici hriešnej. Jste mordošo, panos, untere v somot. Ke stolu se tiše blíží poletnice jako stín. Matka hrůzou sotva dýše, dítě chopíc na svůj klín. Polednice odchází. Polednice už mi padnou. Au! Dveře. Hajzl. Pomažte nad ním aspoň někdo. Hajzl. Za to celý, děkujeme. Vymyslet ten konec a vymyslel, nebo navrhuju udělat ho následovně. Konec v podstatě bude to, že matka zjistí, že dítě je po smrti. A to bude konec. No. Já zlobím zásadě jenom s pivem. Tak. Ne, ty musíš zlobit bez piva, protože... Ale počkej, kdybych na pivo v ruce byl poštyrek. Kdybys tady měl chvíli poštyrek, já tady mám chvíli poštyrek. Poštyrek. Že já jsem to opravoval. A Martina na tobě bude... Ne. Dítě nezlobí. Ve chvíli, kdy máma tohle zakleje, přichází polednice na scénu. Smoliš, hnědoš, divoš, baboš, pod plachetkoš, osoboš. A teraz já? Klackoš v rukoš, baboš, kryploš.